Super, děkuju. Tak jo, já myslím, že většina z vás už je tady nebo míří do vedlejší místnosti. Doufám, že jste si užili coffee break a já vás tady vítám na panelu Ženy to umí taky, co na to ICT. Diskuze o tom, že ženy nejsou tolik zapojené do ICT oboru, se vede již řadu let. Koneckonců jsme o tom mluvili i vlastně v předchozím panelu. A to číslo, které tady mám, takže ženy v Česku tvoří pouze 13% specialistů v ICT, což je mimochodem nejnižší podíl v rámci celé Evropské unie. Proč tomu tak je a co s tím můžeme udělat, tak o tom se právě budeme bavit v tomto panelu. Panel bude moderovat vedoucí oddělení průřezových agend odboru rovnosti žen a mužů Úřadu vlády České republiky Veronika Fajmonová. A kdo v panelu zasedne, nebo už zasedl, je to Johana Pozděnová, oddělení Evropské digitální agendy Úřadu vlády České republiky. Dobrý den. Dále je to Hana Součková, generální ředitelka SAP Česká republika. Dobrý den. Prosím o potlesk, ať to máme hezké. Ondřej Kučera, softwarový architekt Unicorn a lektor v React Girls. Dobrý den i vám. A poslední diskutující je Gina Rippon, neurovědkyně, emeritní profesorka z Aston University. Hello and welcome. Paní Barbora Bínová, která původně měla také se diskuze zúčastnit, se bohužel omluvila pro nemoc, takže se nezúčastní. Veroniko, předávám vám slovo. Tak jo. Adame, moc děkuji za uvedení. Ještě jednou ode mě hezké odpoledne. A já bych ten dnešní panel uvedla ještě pár čísly a navážu na to, co říkal Adam. On vlastně zmiňoval to alarmující číslo, ono to vlastně ještě možná trošičku méně než těch 13%. Co je ale možná na tom ještě trošičku děsivější je to, že v roce 2014, což je před 10 lety, to bylo jenom o 1,5% bodu méně. To znamená, že za těch 10 let jsme se skoro vlastně vůbec neposunuli. Malilinko rychlejší růst je, co se týká studujících na vysokých školách. Tam v tuto chvíli máme 18% žen. A když bychom se podívali ještě trošičku jako kdyby níž, tak co se týká středoškolského studia, tak mezi prvními, nebo řekněme u chlapců, je výpočetní technika na prvním místě, kdežto u dívek se tento obor vůbec mezi prvními 10 nevyskytuje. A v rámci těch prvních 10 oborů, tak podle Českého statistického úřadu to vychází, že tam máme zhruba 80% dětí. A pak, když ještě by mě tak jako zajímalo, nebo vlastně co si tak já kladu jako za tu otázku, že mi tak jako přijde, že v těch posledních desítkách let se tomuto tématu se minimálně nějaká aktivita věnovala, ale vůbec zatím se nám to nikde jako kdyby nepropisuje. Takže otázka je, jestli teda děláme něco špatně, jestli vlastně si vybíráme neúplně ty správné bitvy, anebo naopak musíme ještě chvíli počkat, protože tu energii, kterou jsme do toho doteďka vložili, tak se ještě jako vlastně neprojevila v té realitě. A já bych už se teda obrátila teďka na Ginu. A chtěla jsem se zeptat, protože jedna asi z těch překážek, kterým pořád čelíme, tak jsou to ty stereotypy. A Gino, vy jste napsala skvělou knihu Gendered Brain, kde se tím stereotypům mimo jiné věnujete. Řekněme přesně, řešíte perspektivu sociálně kognitivní neurovědy k tomuto tématu, nebo jak vlastně se ona dívá na rozdíly často neexistujících v mozcích žen a mužů. A na kterých teda ještě tyhle stereotypy jsou samozřejmě bohužel založeny, nebo já bych možná řekla, že to jsou i někdy takové jako mýty. A chtěla jsem se zeptat, proč si myslíte, že tady tyto mýty už nejsou dávno pohřbeny v minulých stoletích a jak třeba neurověda v tom nějakým způsobem může pomoci, nebo jak na to nahlíží?
Sorry, there's a bit of a delay. Good morning, everybody. Yes, I think for those of you who were here yesterday, I had very brief time to talk a bit about how we need to think about the brain in answering these sort of questions. And with respect to why we're still asking the question, do you have a female brain or do you have a male brain, as though that's relevant, is part of a very long 200 years or more agenda, hunt the difference agenda. And I think that's why they're proving difficult to overcome, because there's a very firmly embedded belief in the public consciousness and certainly in institutional consciousness that men and women think differently, and that therefore if their particular industry demands a particular way of thinking, then they will only choose people that they believe think that way. And I think that's the basis of a lot of gender gaps. And I think what we don't realize is the power of the brain in driving our behavior. I'm a neuroscientist, so I would obviously think that. But I think we haven't realized the power of what I've called a sense of belongingness, which is, if you like, social psychology speak for inclusion, the inclusion part of the diversity and inclusion initiatives. And I think what we really need to say is let's have a look and see what the environment in which somebody is working in, how that can change the brain. And a lot of the work I've been doing has demonstrated the really powerful brain-changing effects of negative social experiences. And they can be mild sort of sexist comments or ostracism or a general sense that you don't actually belong in an organization. So I think part of the work that neuroscience could help businesses, particularly ICT, which is struggling, the questions they need to ask is, instead of trying to fit the person to the process, so taking individuals and forcing them to think or perform in a particular way, maybe they should look at fitting the process to the person, to say, what is it about our organization which means that there are large groups of the completely competent individuals who are not represented? So I don't know if that answers your question, but it's saying why I think you need to be talking to neuroscientists. But I would say that, wouldn't I? Moc krát děkuju za tento vhled, řekněme, do té problematiky. A já jsem se právě chtěla ještě zeptat, možná bych jako na to ještě vlastně navázala, protože, jak jste zmínila, a vlastně bych teďka možná trošku připomněla právě Báru Bínovou, která tady s náma teda dneska není, ale ona také vlastně mluví o takové té vlastně potřebě někam jako kdyby patřit, jako jedné z těch hlavních překážek. A tak já jsem se jako chtěla zeptat, jestli byste nám třeba ještě trošičku nemohla jako přiblížit, protože to vlastně z toho neurovědního hlediska takhle důležité, nebo proto vlastně naše jako chování, nebo to, jak se vlastně chováme. A proč vlastně teda možná je to jedna z takových těch opravdu jako přetrvávajících překážek, nebo proč má vlastně takovou jako velkou moc? Well, I think evolution appears to be part of the answer in that the changes in the human brain over evolution, where we now look at the most recent changes, it's clear that our brains are evolving to ensure that we are social beings, so that we work collaboratively, we work with other people. Very important to us to identify our in-group, also to identify out-groups, correctly or not, and that may well be what stereotype myths are driving. So the behavioral consequences of the kind of work that I've been doing, if we put somebody in a scanner and they're playing a video game in which they're eventually ostracized apparently by the other players, is to demonstrate the activation of parts of the brain which feed directly into self-esteem, so that gradually your self-esteem is negatively affected if you're constantly ostracized, into behavioral regulation, so particularly inhibitory. So you gradually start to disengage from the game because you're not getting any positive feedback.
from the people playing the game, not necessarily the game itself. So there are whole areas where we now know that our behavior is inhibited. It can affect imposter syndrome, for example. So I think what it is that brain has evolved this very powerful mechanism to make sure we belong. But there is a negative side to it, so that if you don't belong, then it has a negative impact on our behavior and engagement in whatever aspect of the world in which you find yourself not belonging. Thank you so much. Pardon. Děkuju za to. Chtěla jsem se zeptat teďka asi paní Hany Součkové, možná i jako kdyby v kontextu toho, co paní Rippen řekla, tak by mě vlastně zajímalo, protože vlastně vy jste generální ředitelkou obrovské softwarové společnosti, tak by mě zajímalo, jestli vlastně ten soukromý sektor nebo vlastně ta společnost si je vědoma toho, že máme tak málo žen, je vlastně problém. A pokud ano, jestli třeba nějakým způsobem reflektuje ty překážky, které tady zmínila Gina. Tak dobré dopoledne, dámy a pánové. Já moc děkuji za pozvání do toho panelu, protože si myslím, že ten dialog je strašně důležitý. Nejenom právě s vědci, ale mezi státní správou a soukromým sektorem. Takže myslím si, že v téhle kombinaci se s tím dá reálně něco udělat. A když začnu postupně na to, co jste se ptala, tak já si myslím, a tady bych si dovolila trošku challengeovat tu metodiku na téma těch 13%, protože dneska to IT a ICT je úplně všude. Jo, a já bych se spíš chtěla na to dívat od optikou toho, kde v podstatě jsme z pohledu digital skills jednotlivých lidí, protože tak, jak se bude postupně opravdu dramaticky měnit celý jako obor ICT, ať už s umělou inteligencí a s celou řadou dalších věcí, tak když se dneska podíváte i na to, co vydává OSN, nebo co vydalo teď v rámci Davosu poslední studie, tak tam jsou 4 hlavní dovednosti, které v podstatě jsou ty klíčové skills, což je analytické myšlení, schopnost rozhodování, opravdu vyhodnocování těch věcí a tak dále. Jo. To jsou všechno dovednosti, které já si osobně dovolím tvrdit, že jsou velmi nativně jakoby víc nakloněný ženám. Z pohledu toho, jakým způsobem dokážeme pracovat s vícero informací, jak dokážeme, tady určitě může Gina potom komentovat. To znamená, myslím si, že obecně se nacházíme v tuhle chvíli v tom jako důležitém milníku, kdy se redefinuje i celý ten ICT obor. A což je jako veliká příležitost. Když se na to podívám, vlastně co proto děláme my, a tak je to trošičku podobný tomu, co vlastně se tady teď snažíme v rámci tady tohoto fóra, protože potřebujeme opravdu mluvit vlastně jako ty 2 skupiny dohromady a navzájem vlastně jako pochopit, v čem jsou ty problémy té druhé skupiny. Jo, to znamená, zrovna třeba dneska běží v SAPu program, který se jmenuje He for She. Je to program, který opravdu, my ho máme asi 3 nebo 4 roky. A za mě je to jeden z nejlepších programů, protože je to program, který v podstatě právě stírá ty předsudky mezi ženami a muži, kdy v podstatě ty ženy dávají zpětnou vazbu mužům na to téma, když je to šéf, jak vlastně, když ten šéf s ním mluví tak či onak, jakým způsobem vlastně ona to vnímá. A v obráceně, jo, zase prostě ty muži sdílejí i to vlastně jako v čem je pro ně ta výzva vlastně mít v tom týmu ženy. Jo, a vlastně jakoby začít bořit tyhle ty bariéry je podle mě jako první krok. Těch programů je celá řada. My jsme se tady o tom společně bavili, že si myslím, že nemusíme vymýšlet kolo. Jo. Těch programů, ať už je dělá OSN, ať už je dělají další celosvětové organizace, tak jsou právě ověřený tím, že skutečně adresují to, o čem se bavíme. Když bych měla říct konkrétně, vlastně, jak jsme na tom jako SAP, tak vlastně my, když jsme v současné době nás tady v Čechách asi zhruba 3,5 tisíce, z toho 50% máme žen, 50% máme mužů, 41% žen je v managementu, součástí jako středního a vyššího managementu. Ale je to dáno samozřejmě tím, že právě, jak jsem říkala, že je otázka, co to je ICT, jo? Protože těch 3,5 tisíce lidí vlastně pracuje opravdu napříč úplně všemi týmy a jakoby organizacemi, které SAP v České republice má. Když bych se podívala na čistě úplně jenom R&D, to znamená opravdu jako čistý ICT,
čistý R&D, tak jsme před 8 lety začínali na 9%. Za 8 let jsme se dostali na 21%. Jo, může se to zdát málo, může se to zdát moc a v tuhle chvíli jako ta naše poučení z toho jsou 3. První věc je, že to prostě nejde z roku na rok. Je to dlouhodobý proces a to nejdůležitější, jako já tam, co tam vnímám, je za prvé, že jsme se jako management rozhodli, že to chceme. Nedali jsme si kvotu, nedali jsme si žádný jako preference, že budu hajrovat jenom ženy, ale prostě jsme si řekli, že to chceme a začali jsme to právě komunikovat i na střední management. Začali jsme se s nima o tom bavit, aby oni vnímali tu přidanou hodnotu. A druhý, možná ještě důležitější než to, tak je skutečně, že se musí v podstatě povést vytvořit ten zárodek toho ženského kolektivu. Jo, protože prostě i když máte 1, 2, tak pro ně, přesně jak říkala, je to strašně těžký, do žádné skupiny nepatří. Jo, vemte si, že my jsme se asi, když jsme měli těch pár holek a teďko holky přišly s požadavkem, ježiš, my nemáme dedikovaný záchod, tady byly jenom pánský, nebo respektive nebyly rozlišený, protože to nebylo potřeba řešit. Jo, a najednou prostě oni vidí jako velký úspěch toho, že prostě mají svůj záchod. Jo, protože už byli skupina, už to vnímali jako něco, jo. A teďkon vlastně, ale bylo to hrozně důležitý a i vlastně třeba ta jedna kolegyně mi zmínila, říká, víš, to je perfektní, když teď najednou já můžu jít jako, a já nemám problém jít na oběd s klukama, ale vlastně pořád jsem v té mužské energii a mě to prostě chybí, ta ženská energie, já prostě chci jít na oběd s holkama. A když jsme se dostali do toho, že najednou jich tam je nějaký počet, tak najednou se to začne nabalovat, protože ty holky to šíří dál, ty holky v podstatě nějakým způsobem přináší jako tu pozitivní zkušenost do toho svého ekosystému. A to je vlastně ten třetí, za mě jako hrozně důležitý věc, je prostě stírat ty stereotypy. Jo, IT jako žena neznamená, že jsem programátorka. My tam máme úžasné kolegyně, které dělají testerky, které dělají projekťačky, které dělají designérky. Jo, v podstatě, když se řekne IT, tak my to máme pořád strašně stažený těch 30-40 let zpátky, co to znamenalo IT, že se kóduje. Jo, ale prosím vás, IT si myslím, že je dneska něco, co prostě jako fakt budeme muset umět úplně všichni. A bylo zajímavý, my jsme to teda v SAPu neudělali, ten pokus, ale chci ho ještě udělat. Ale jedna společnost, jako je to finanční instituce, ale ty si myslím, že jsou možná víc taký, než jsme my, dneska finanční instituce, udělala test Digital Skills jako ve svých řadách. A výsledek byl, že se dostali na nějakých 50 nebo 60%. Prostě, a to je jako agnostik, jako gender. Jo, my si musíme uvědomit, že ten náš svět se fakt mění a když se dneska podíváte na jakýkoliv obor, státní správa, zdravotnictví, prostě když se dneska podíváte i třeba na tu situaci kolem povodní a porovnáte způsob a schopnost predikce, komunikace a všech těch věcí, ano, zatím jsou zkušenosti, ale bez ICT bychom nebyli tam, kde jsme. A to je něco, co si myslím, že je důležitý prostě ukazovat už těm dětskám. Jo, protože jako střední škola je pozdě. Musí to slyšet ty kluci a holky už na té základní škole, aby to IT neměli spojený s hrama jenom a aby to IT neměli spojený jakoby s takovým tím obecným jako velkým systémem, který je jako nudnej, ale aby zatím IT viděli prostě to kouzlo, který si myslím, že tam je. Takže já si myslím, že to jde, a že komerční organizace zatím vidí opravdu jako velkou prioritu a myslím si, že Česká republika i v rámci jako všech různých oborů, protože se o tom bavím s kolegyněmi z financí, z energetiky, z telka, jsou to věci, ve kterých se snažíme opravdu ukazovat ty role modely a nejenom role model generální ředitelky. Jo, to si myslím, že je důležitý, jo, prostě ta generální pozice je jenom jedna, tam prostě se nemůže dostat 100 lidí, jo, ale jakože těch pozic, který jako pro ty dámy přináší příležitost volných nebo flexibilních pracovních úvazků, finanční nezávislosti, nějakého naplnění, kombinace z práce z domova, všechno tohleto je něco, co jim potřebujeme ukazovat. A my to vnímáme, že je to prostě fakt o tomhle hlavně dialogu. Takže zhruba asi takhle to jako... Já nejsem pesimista, já si myslím, že se hýbe. Skvělé, tak to moc ráda slyším a gratuluju, že se vám takhle daří o tom mluvit a nějakým způsobem i posouvat ta čísla, to je skvělé. Já možná, než dám slovo Johaně Pozděnové, tak jsem se chtěla zeptat Ginny, jestli chce reagovat na ten komentář paní Součkové ohledně těch dovedností.
Yes. In fact, I've written it down. I think we have to be very careful to present this, to stay with this kind of binary view. Women are, good at these kind of things, therefore men are good at these kind of things, because in a way we're perpetuating the problem we're trying to solve. And I know it's very difficult to say, but it would be really good if we actually, obviously the ideal is that we no longer need to talk about gender, but it would be great if we could start to talk in more gender-neutral terms. I think you used the term gender agnostic, which I think is very important, because if we continue to dress something up as solving the gender problem, then we're perpetuating the idea that there's something wrong with a particular group of people that we need to find a way of solving. And sometimes you can switch it by looking at the image, or what your organization needs. And what might seem like a completely different topic, recently been involved in looking at employment for neurodiverse people, particularly those on the autistic spectrum. And the thing you don't want to do is to actually say, hello, people on the autistic spectrum, we hear you're really good at, focus on detail, etc. So come along and join our organization. I'm obviously slightly caricaturing it. But the same thing instead you could actually say what we really need in our organization is people who are very good at, and then you list what you think the particular characteristics they are. They may be in your head and in the public consciousness and in self-consciousness, which is also very important. The kind of skills that the people you haven't got in your organization will have. So I think that would be my comment to that. I said yesterday about, are we asking the wrong question? It is a difficult question to ask, but we might need to think of a different way of framing it. Já bych teďka už předala slovo Johaně Pozděnové a já jsem se jenom chtěla zeptat, co teda na to ta státní správa, co kabinet ministra pro digitalizaci, jak vidí tady tu situaci se zastoupením žen v ICT? Děkuju za předání slova, děkuju moc za pozvání, jsem moc ráda, že tady dneska s vámi můžu diskutovat. Asi nemůžu úplně mluvit za pana vicepremiéra, ale každopádně my jsme se jako Česká republika zavázali na Evropské unii, na úrovni Evropské unie k cílům Evropské digitální dekády, které mají vlastně za cíl digitální transformaci. Ta probíhá na určitém levelu, týká se jak vlastně lidského kapitálu, tak infrastruktury, tak digitalizace veřejné správy. A vlastně právě ty digitální dovednosti jsou jedna z nejdůležitějších částí, protože bez toho, aniž by vlastně lidé tu digitalizaci uměli využívat, měli ty digitální vlastně skilly, tak nemůžeme digitalizovat. Tím pádem jeden vlastně z důležitých vlastně cílů a to, čeho se snažíme dosáhnout, je navyšovat vlastně digitální dovednosti napříč veřejností a v rámci toho koordinujeme vlastně aktivity napříč rezorty. A jedním vlastně z cílů té digitální dekády v rámci těch digitálních dovedností je i vlastně počet ICT pracovníků. A s tím souvisí i vlastně navyšování nebo snižování rozdílu podílu žen v ICT. Takže my to vnímáme, to, že jsme vlastně na tom jako úplném chvostu Evropské unie, tak vnímáme jako problém, a který je prostě potřeba nějakým způsobem řešit. Jo, děkuju moc za to. My se pak určitě k tomu vrátíme, jak se třeba chystáte to teď řešit. A já bych se teď obrátila na pana Ondřeje Kučeru. A chtěla jsem se zeptat, vy se vlastně v ICT taky už řekněme pohybujete dlouho, tak určitě by mě zajímalo nejdříve asi, co vás motivovalo začít vlastně tu vaši lektorskou kariéru v oblasti, řekněme, podpory žen dívek v ICT. A pak ještě moje druhá otázka na to by byla, protože a to můžete asi jako kdyby vlastně na základě toho, v jakých těch prostředích se pohybujete, jestli máte pocit, že
ty překážky, které tady byly zmíněny, jestli se to nějakým způsobem podle vašeho názoru mění a jak to třeba reflektujete v těch vzdělávacích kurzech. Dobře, dobré dopoledne, takže děkuji za pozvání. Já přemýšlím, jestli to nevezmu odzadu. Vnímám, že se to hýbe, ale stejně jak tu padlo, asi jsme si všichni představovali, že se to bude hýbat rychlejc, třeba před takovými 10 lety. Já si myslím, že jak padla otázka, jestli bojujeme ty správné bitvy. Já si myslím, že bojujeme správné bitvy a zároveň ale, že je tu strašné množství dalších bitev, které je jako taky potřeba bojovat a že to je v podstatě v jistém smyslu celospolečenský problém, protože když budu mluvit za organizace typu Čekytas, který tady dovolím si jako taky trochu zastoupit Báru Bínovou, co tu nemůže být, protože i v Čekytas učím, nebo případně React Girls, za které tu teda jako oficiálně sedím, tak my tak trochu řešíme důsledky. Zaměřujeme se v obou těch organizacích na dospělé ženy, což je potřeba. Není to potřeba, nedá se říct, že by to bylo jako zbytečné, je to hrozně potřeba. Ale zároveň, jak už tu padlo, ten problém nastává daleko dřív, nastává někde na základkách. A ten problém může být na úrovni vyučujících, může být na úrovni vedoucích nějakých kroužků, může být bohužel na úrovni rodičů mnohdy. A my prostě potřebujeme dělat osvětu napříč úplně vším a mezi všemi lidmi, mezi rodiči, že prostě je v pořádku, že jako dívka půjde studovat IT, ať už jako v tom uším smyslu slova, že fakt půjde programovat, proč by nešla programovat. A není to jenom o programování, prostě proč by nešla dělat matematickou analýzu. Krásný obor, složitý obor, krásný, můžou ho dělat ženy úplně stejně dobře jako muži. Že jako nemají svoje dcery posílat do oborů, kam si myslí historicky, že dcery patří. Čili těch bitev k boji je jako strašně moc a tím se teda dostávám zpátky k té svojí roli. Já jako se věnuju dlouhodobě výuce na nejrůznějších úrovních a když jsem se v jeden okamžik doslechl, že vznikla jakási organizace Čekytas, tak mě to hrozně zaujalo, tak jsem potom Dytě jakožto zakladatelce nabídl své služby. Přišel jsem si odučit prvních pár kurzů v rámci Čekytas, no a dělám to proto, ať už tam nebo později teda v React Girls, protože za prvý jsem hluboce přesvědčený o tom, že to má smysl, za druhý, protože mě to baví, jinak bych to pochopitelně nedělal. Takže to jsou jako asi ty, řekněme, subjektivní motivace, kdy prostě vidím v tom tu náplň pro sebe, vidím to nadšení těch účastnic, které chodí na ty kurzy, samozřejmě pak prostě jako rád sleduju, kam je kariéra odvála, že skutečně třeba aspoň některé z nich nastoupili někam do IT, věnujou se tomu a že jsem tomu mohl nějakým způsobem, klidně malinkatým, ale mohl jsem tomu pomoct. No a je tam pak ještě druhý rozměr, ten bude možná jako podstatně cyničtější, ale tím, že prostě jsem z IT oboru, jsem z velké softwarové firmy, nám neustále chybí lidi. Já předpokládám, že v SAPu je to stejný, že prostě jako obecně není dost lidí v IT, jako tolik, kolik bychom jich dokázali v IT zaměstnat a zapřáhnout. A když já tady vidím, že tu máme prostě jako polovinu populace, která je jako to bude znít hrozně, ale nevytěžená v tomhle směru, tak i z tohohle pohledu vlastně je tam ta obrovská motivace, no oni tam ty lidi jsou, stačí jako po nich šáhnout a nějak je tam jako dovést. Takže mezi mužema, to asi můžu říct otevřeně, je to rozebráno, prostě uhnat na trhu jako nějakého zvlášť jako velmi schopného ajťáka, to jako prakticky nelze. A zároveň si myslím, že běhá venku jako relativně málo mužů, kteří by byli výbornými ajťáky a nevědí to o sobě. Ale těch žen, který běhají venku, byly by výbornými ajťačkami a nevědí to o sobě.
těch je jako podle mýho názoru obrovské množství. Takže i čistě z pohledu jako komerčního, ekonomického je to jako strašně nevyužitý potenciál. Takže to je ten, řekněme, jako objektivní důvod, proč se těm věcem věnuju. Nebudu tvrdit, že to je pro mě ten hlavní důvod. Ten hlavní pro mě furt zůstává to, co jsem říkal předtím, protože mě to baví a protože v tom jako vnímám nějaký smysl. Ale ani tohle nemůžu pominout, že prostě já budu samozřejmě strašně rád, když se mi tam podaří vychovat si nějakou účastnici, kterou pak prostě dostanu k sobě do týmu, protože prostě vím, že ona na to má a že prostě jako mi tam skvěle zapadne. Skvěle, jako děkuju. Já jsem hrozně ráda tady, že to tady jako zaznělo. Je to pro mě dost jako osvěžující, tenhle přístup, takže za něj moc děkuju. A já možná bych navázala na to, jak jste říkala, že je potřeba to řešit už mnohem dříve. A dala bych slovo Johaně, protože vím, že chystají nějaký skvělý projekt, tak jestli byste nám o něm řekla víc? Určitě, děkuju. Já vlastně asi rovnou navážu k tomu, co říkal pan Kučera a paní Součková. My vlastně v rámci toho zvyšování podílu žen v ICT jsme měli vlastně několik nápadů, jak bychom k tomu mohli přistoupit a právě i z těch důvodů, co tady zmiňovali kolegové, největší smysl nám dával právě vlastně propojit ten, mám mluvit? Dobrý. Nám dával smysl propojit ten trh, ty firmy vlastně se studentkami na základních a středních školách. My vlastně máme tu výhodu, nebo vlastně jako považuji to za velkou výhodu, že máme poměrně velkou síť kontaktů partnerů, s kterými můžeme pracovat napříč státní správou nebo napříč firmama, neziskovkama a to nám vlastně nějakým způsobem pomáhá se vlastně v rámci tohohle projektu sdružit a vlastně vyjet na ty školy a na příběhu vlastně žen, které v IT uspěly a přesně nejsou to jenom programátorky, jsou to holky, které pracují jako designérky, jako datařky, tak ukázat vlastně těm studentkám, že ten IT obor může být pro ně a že tam vlastně mohou uspět. A v tuhle chvíli, nebo letos na podzim, spouštíme vlastně takový první ročník, takový pilot, kde si chceme vlastně chceme zjistit, jaký vlastně dopad to třeba na ty studentky může mít, jestli to je něco, v čem pokračovat a v dalších letech nebo v dalším roce bychom na to rádi navázali a případně vlastně škálovali dál ty naše možnosti. My jsme vlastně vycházeli z několika studií, které jsou vlastně veřejně dostupný, kdy jsme identifikovali jako hodně velký problém právě to, že vlastně dívky už na těch základních školách vlastně jim chybí podpora, že by třeba, že mají ty skilly, mají třeba i chuť v těch technických oborech dál třeba pokračovat, ale vlastně odrazují je od toho učitelé, rodiče a nebo i vrstevníci. A tohle vnímáme jako vlastně obrovskou překážku a vlastně pravděpodobně jako těžkou překážku k tomu jako jí překonat a je to hodně i o tom, bavit se o tom jako společnost, mít vlastně nějaký dopad i na to, jak třeba ty rodiče přemýšlí, nebo jak vlastně i ty vrstevníci, vlastně puberťáci to IT vnímají. A to se vlastně s tím naším projektem chceme pokusit vlastně změnit. My jsme nejenom, že jako do těch škol vyjedeme a studentkám nějakým způsobem dáme možnost jako reálně ukázat, co ten obor může znamenat, co reálně ta práce znamená, jaké to má výhody, jaký jako dovednosti k tomu, aby tu práci mohli dělat, jako potřebují a co jim to může do budoucna přinést, ale chceme otevřít i nějakou diskuzi vlastně s pedagogy, s kariérovými poradci, tak, aby se s těmi studenty prostě o problematice genderu začali bavit a aby třeba měli nějaké nástroje k tomu, jak ty dívky více podpořit, pokud třeba
ty dívky tu podporu doma nebo mezi kamarády nemají. Takže jsme vytvořili zase nějaké jako informační materiály, které se snažíme vlastně i s pomocí MŠMT mezi školy a mezi žáky a pedagogy rozdistribuovat. Tak to zní skvěle. Já se potom moc těším na to, až absolvujete to první kolo, jaké z toho budete mít, řekněme, nějaké dojmy a zkušenosti. A možná bych se ještě teďka zeptala paní Součkové. Vy jste sice už zmiňovala, že vlastně je důležité asi, aby právě ten veřejný sektor a ten soukromý sektor spolupracoval, ale chtěla jsem se možná zeptat, měla byste třeba ještě nějaké další tipy, co bychom mohli pro to udělat, jak se propojit? Tak za prvý, já si myslím, že tohle je projekt, který my teda budeme taky součástí, takže já se na to hrozně těším. A vlastně my jsme i v minulosti měli projekt, který se jmenuje Meet and Code, což je právě projekt, kdy vlastně pro děti od 10 do 16 let naši kolegové navštívili základní střední školy a prostě za jeden den je naučili programovat. Jo, aby si to vyzkoušeli, aby to viděli, aby prostě jako viděli, že to zvládnou, že prostě se musí opravdu dostat k tomu, že začneme bořit ty mýty, jo, protože já nevím, kdo z vás jste viděl, co je kurikulum na základní škole ohledně toho, co je učí v ICT, jako jak mají ovládat Word a Excel a potom a další věci. A myslím si, že si jenom pořád prostě neuvědomujeme, že ta generace, která tam v těch základních školách teďkon je, tak prostě vyrostla jako digitální jako generace, jo? A prostě oni dneska na tom mobilu umí udělat všechno to, co my si myslíme, že dělá jenom na počítačích. Oni prostě mají úplně jinak nastavený, jakým způsobem jsou schopní se učit, jakoby tyhle nové věci, jakým způsobem jsou schopní adaptovat některé jako věci a myslím si, že to, co je hrozně důležitý je na to tady celá řada dalších, musím říct, velmi zajímavých projektů, je právě pracovat s těmi učiteli, tak jak o tom mluvil Ondra, jo, protože a vlastně, když si to vezmete, tak to dítě dobře stráví doma nějaký čas. Buďme jako realistický na to téma, kolik toho času je opravdu efektivně strávený jakoby s tím rodičem v tomhle věku, o kterém se teď bavíme, ten kritický, jo, 12 až 15 let. Tak vlastně jako většinu to dítě stráví, když si jako rozložíte jeho čas s kamarády a potom je samozřejmě ovlivněný učitelama. Jo, úplně nejvíc. A pokud prostě ty učitelé opravdu zamrzli někde v minulém století a v podstatě jako neukazujou jim dneska ty kouzla, prostě co to ICT umí, co vlastně dneska ty nové technologie jsou, tak tam máme problém. Jo, to znamená, já si myslím, a je to i věc, která se z MŠMT a z MPSV jakoby diskutuje, je v podstatě, jakým způsobem pracovat jakoby s kurikulem. Jo, ale ono to jde dál a já si myslím, že Ondra o tom může mluvit vůbec, jak se dneska staví ty kurikula, protože prostě si myslím, že ty kurikula prostě jako fakt zastarávají, jako 24 měsíců už je starý kurikulum. Jo, když se podíváte na to, kam se dneska posouvá ten svět IT a jako co jsou ty nové potřeby, nový hrozby i zároveň, jo, na který je potřeba reagovat, tak prostě představa, že mám kurikulum, který mě vydrží do 2030, tak jako good luck. Ondřej, chtěl byste se k tomu nějak vyjádřit, nebo... No já to zkusím, já spíš možná zkusím uvést kontext. Já bych se jako hrozně bál jít učit děti. Já si myslím, že to je prostě, jako je potřeba na to, jako na každou lidskou činnost je potřeba něco umět, mít k tomu nějaký jako vlohy. A já přestože si myslím, že umím jako slušně učit a i pár lidí mi to řeklo, tak jako spíš ty dospělí. Takže já jsem i jako byl autorem na jedné vysoké škole v podstatě nějakého kurikula nebo jeho části a prostě psal jsem nějaký skripta a tak dál. Ale byla to vysoká škola, tam se já cítím pevněji, já bych jako hrozně se bál radit někomu, kdo učí na základkách, na středních, jak mají učit IT pro děti, protože já se vesměs pohybuju v těch vodách, nebo
pohybuju. Spíš se soustředím na ty vody, které se zase asi tolik jako nemění. Netvrdím, že je to jako matematika, která prostě jako už tady jako stovky let, samozřejmě jsou neustále nové objevy, ale ta základní jako poměrně jako zůstává. Ale přece jenom jako i v té informatice takový ty jako ty vysloveně core skills, nebo jak to říct, tak ty přece jenom jako mají trochu trvalejší platnost a já vesměs dělám tyhle věci, čili takový to jako jak se pohybovat na TikToku nebo co přijde po TikToku, nedej bože, to se vůbec jako neodvažuju. Snažím se na sociálních sítích jako být a působit hlavně z toho důvodu, abych jako věděl, co to vlastně je, protože si myslím, že je to jako z mého pozice člověka z IT víceméně povinnost tomu rozumět. Nebudu tvrdit, že se mi to 100% daří, ale snažím se. Ale rozhodně nejsem někdo, kdo by to mohl školit, nebo kdo by mohl říkat jako vyučujícím dětí, jako co mají učit, aby si děti na to dávali pozor, nebo tak. Takže souhlasím, že je to hrozně důležitý, ale jako bojím se sám vyslovovat nějaká tvrzení. Dobře, tak to možná teda necháme na jindy. A já jsem chtěla teďka poprosit Ginu. Ještě možná se trošičku vrátím k těm překážkám. My jsme sice už tady nakousli to, že je teda hodně jako je důležité to prostředí, tak možná jestli třeba byste nám vlastně jako kdyby nedoporučila, na co se vlastně tak jako nejvíc zaměřit a řekněme, co je pro ten v tomhle směru, když to takhle řeknu velmi jednoduše, mozek výživné a podporující. Okay. I'm blown away by all these wonderful initiatives. They sound really exciting and are really addressing key issues like early years. You need to actually address the issue right from the beginning, actually even from sort of nursery school role models, etc. So I think all of those are great and, you know, to be applauded and great what the EU is doing. But we're still focusing on the individuals. And I mean, I don't know if Hannah has something to say about, I mean, I thought when you were talking about your school level partnerships, I said, do you also talk to the businesses? Do you say to the businesses, you know, this is what we're doing and these are the changes that you could make? And I think that's really important, because unless you close the circle, as it were, the chapter that Barbara wrote, that Veronica sent me, had a wonderful section on the barriers. So you can still train up, you know, an army of, you know, the next generation of coders, but they may still be in the environment presented with the same difficulties. So in a way, you could also say, well, part of the education of those coders should be the fact that they're going to confront these barriers. But then you think, actually, why should we be arming the victims, if you like, to think of it that way? Why don't we actually say to the people who've consciously or unconsciously erected these barriers, are you aware that these barriers exist and what you might do to overcome them? Děkuju. A já bych teďka možná jenom ještě přidala na kratičkou chvíli slovo paní Součkové. Chtěla jsem jí vlastně, že bychom tímto takhle jako vlastně uzavřeli ten panel a dali bychom prostor publiku, ať to máme taky trochu interaktivní. A vlastně chtěla jsem se teda zeptat, což bychom třeba potom mohli někde tak jako šířit, kdy se vy jako ta generální ředitelka SAPu byste neměla tady pro ty dívky v tom, řekněme, velmi kritickém věku nějakou takovou jako message. Tak já mám doma jednu takovou a myslím si, že se mi to nedaří ani doma, jo, ale ne, takhle, já si myslím, že úplně nejdůležitější je, abychom je podporovali v tom zájmu o celý svět, prostě o tom, že skutečně jakoby ty hranice jsou jenom v našich ambicích a v tom, kam si je nastavíme. A myslím si, že bohužel vyčnívat je něco, co minimálně česká společnost úplně moc neodpouští.
Jo, a vlastně ono to tady už bylo trošičku řečeno, že si myslím, že potom prostě ty holky se bojí vyčnívat a nejenom holky, prostě děti se bojí vyčnívat, chtějí být tak nějakou součástí nějaký ty skupiny. A vlastně ta moje message je, že si myslím, že každý z nás, rodič, nebo prostě někdo, kdo pracuje s těmi mladými, kdo má možnost to ovlivnit, tak by se měl skutečně soustředit na to, že prostě jako fakt výjimečnost není něco, za co se mám stydět, ale že je to něco, co prostě potřebujeme tady v téhleté republice budovat, protože když se podíváte a jakoby moje taková osobní mise vlastně před 6 lety, když jsem se stala generální ředitelkou, tak já jsem přemýšlela o tom, jak vlastně tu pozici uchopit, jo, prostě co jako bych s tím mohla udělat. A moje osobní mise směřuje k tomu, že já se snažím to nejlepší z toho velkého SAPu přinášet do českých podniků, tak aby se ty podniky staly světový. Protože prostě my tady nemáme nerostný jako bohatství, my tady nemáme nic, co prostě by nám nějakým dlouhodobým způsobem jako České republice zajistilo relativně jako stabilitu ekonomickou, bezpečnostní, jakoukoliv. Prostě to, co my tu máme, je skutečně talent. A já když se dívám na to, kam jsme ten talent dokázali posunout, teď, když to řeknu jenom za SAP, tak vlastně Česká republika byla schválena jako strategická lokace. Jsme druhá největší pobočka po Německu v Evropě a 5. světově. Jo, prostě my pořád dokážeme nabídnout ten talent prostě velkému SAPu, firmě, která má obrovský centra v Indii a prostě kde všude, protože prostě to vzdělání a to, co tady máme, je opravdu naprosto unikátní. Akorát my to bereme trošku jako samozřejmost a fakt si toho nevážíme, že je to něco, do čeho bychom měli investovat. Jo, a pak, když se bavíte s těma dětma, tak jako tam to vidíte, ten gap je tam prostě strašně veliký. Takže já si myslím, že prostě bychom měli chtít, aby každá z nich a každý z těch kluků se snažili být něčím výjimečný. Děkuju. A já už bych teď dala prostor publiku. Jestli máte nějaké dotazy, skvěle. Tak těch programů, jak co se týče v rámci SAPu, ale musím říct, že je tady spousta iniciativ, které vlastně opravdu pracují s tím, aby vlastně jsme předávali tu zkušenost mladým. A vlastně teď to tak nějak jako vyústilo v něco, co se formovalo 3 roky. A vlastně jsme nedávno oznámili vytvoření platformy, která se jmenuje Inspire a Impact Network. A je to platforma, která v současné době sdružuje řádově asi 300 opravdu žen, které něco dokázaly, řekněme, už jsou v nějaké pozici a díky svým zkušenostem, ale i díky tomu záběru, tak věříme, že prostě dokážeme touhletou platformou některé věci rozhýbat. A ta platforma má za cíl a spolupracuje s Minervou 21 a spolupracuje s dalšíma právě v oblasti toho mentoringu. A konkrétně má sekci ICT, kterou mám já, tak nějak u srdce, kdy vlastně bychom chtěli skutečně vlastně jako propojit vůbec ty ženy v IT v České republice, protože je to něco, co tady neexistuje, přestože byste si mysleli, že je to něco, co jako vás první napadne, tak bohužel dneska opravdu ty holky v IT v České republice vlastně o sobě neví, nemůžou spolu sdílet, jak vlastně se podpořit. Takže to je jeden z těch prvních úkolů, který teď máme před sebou a doufám, že na začátku příštího roku už to bude realita. Tak, nějaký další dotaz? Vypadá to, že ne. Tak já nám zkontroluju čas. Tak ještě máme pár minut. Tak já jsem si říkala třeba, jestli ještě bychom jenom udělali takové třeba rychlé kolečko. Že bych vám dala ještě jako prostor, jestli byste chtěli třeba říct něco, co tady ještě nezaznělo, nebo co považujete jako za důležité. Není to samozřejmě nutné, nechci vás teďka tady vzbuzovat nějaký tlak. Jestli můžu, já bych chtěla fakt začít jednou pro mě strašně důležitou věcí, jo. Protože dost často slyším takový to, hele, je to ještě téma, jako prostě je to skutečně něco, a co ty si zažívala jako ta generální ředitelka, ty jako si zažila nějaký jako rozdíly a tak. A my jsme se o tom bavili.
jsou 3 věci, které si myslím, že se prostě žádnému chlapovi nikdy nestaly. A je to úplně jedno, v jaký je pozici. První věc je, když žena někde vystoupí, tak nikdo první, co jako hodnotí, není to, jestli to řekla hezky, nebo koktala, nebo něco. První, co je, že hodnotí, co měla na sobě, jak vypadá. Vždycky. Vždycky, opravdu vždycky, jo. Prostě, a to si myslím, že je něco, co na nás jako vytváří další tlak jako na ženy. A prostě je, já neříkám, že ta pochvala jako není milá. Samozřejmě, že je milá. Jenom si musíme uvědomit, že když na tu stage jdeme a jde tam chlap, anebo jde ta ženská, tak ta ženská má na sobě naloženo ještě tohle navíc. Jo? Druhá věc, použiju příklad Kláry Kolouchové, naší horolezkyně. V podstatě Klára, když přijede do základního tábora, tak první, na co se jí zeptá, je, a kdo se jí stará o děti. Nikdo se nezeptá toho chlapa, který tam přijede s ní do toho základního tábora, kdo se jí stará o děti. A znova, vemte si, že ona se chystá na vystoupení 8 a prostě ten chlap se může plně soustředit na tohleto a ta holka prostě znova má a musí čelit takovýmhle otázkám. Jo, a zase, není to nic špatného, já to nepovažuji za špatný, jenom chci ukázat to, že prostě ty ženský jako těmahle stereotypama mají prostě vždycky v ten daný moment naloženo o malinko víc a musí se s tím poprat. A třetí věc, kterou já teda říkám s velkou oblibou, je, že je to hezký, jako že máme pořád ještě jako gentlemany v naší společnosti, ale zažila jsem opravdu mockrát velmi náročná jednání, kdy vlastně jsme se nemohli dobrat k tomu, co je podstata problému, protože na druhé straně proti mně byli manažeři, muži, kteří jako na mě jako nechtěli být oškliví. Jo, a teď jako, kdyby tam byl podle mě chlap, tak se zhádají, jo, nebo něco, ale prostě oni tak kolem toho tančili. Já už jsem tam pak to nevydržela, říkám, prosím vás, můžeme si říct, co je ten problém. Já se tady nerozbrečím. Jo, jenom mi to řekněte, jo. A myslím si, že to je zase zpátky k tomu, že občas jako pořád to ještě není typický, že žena je v takhle vysoké pozici a v podstatě musí řešit ty věci a vlastně většinou proti mně stojí muži, kteří vlastně úplně neví, jak se mnou mají zacházet. Jo, a je to hezký, že jako chtějí být gentlemani. Na druhou stranu je to zase další z těch stereotypů, kdy prostě jako já tam nejsem kvůli tomu, že jsem žena, jsem tam kvůli tomu, že něco vím, něco umím, někam jsem se jako nějakým způsobem dopracovala a chci tam ten problém vyřešit. Jo, a to jsou třeba jako věci, které jako fakt se jako neslyší, jo, jako a prostě je potřeba mezi třeba těma holkama jenom připustit, že prostě vím, že když někam jdu, tak mám naloženo malinko víc než ten muž. A jenom tím, že to připustíme a prostě akceptujeme to, tak si myslím, že se s tím mnohem víc vyrovnáme. Jo? A už tady dneska nepadlo slovo, ale padlo předtím na téma ženský sebevědomí a tak dále. Jo? To jsou věci, které s tím vším souvisí, protože prostě v každý ten moment tam malinko víc máme. Děkuji moc za to sdílení. A slíbila jsem ještě prostor i ostatním. Nevím, koukám na vás, jestli chcete ještě něco dodat. Čino? Yep. Okay. Cheers. Yes, I just was reminded very much of, as a young academic, when there was an era of trying to encourage more females to become academics. I was sent on assertiveness training courses and resilience courses. And as far as I know, none of my male colleagues were sent on humility courses or stop interrupting and start listening courses. So yes, that is part of the environment. I think we have to change. We have to include everybody. And I think that's, you know, there was a comment about, you know, the gender gap in the audience. But I think there are lots of people listening, clearly lots of people engaging. But it's sometimes, you know, they're willing to help, but they need a steer to be sent on humility courses, perhaps. Thank you. Thank you so much. Ještě jsem tady dostala pokyn, že máme jeden dotaz z publika, tak prosím. Jo. Jsem slyšet, skvělý. Já nemám dotazy, jenom takovou poznámku, když jsem vidím, že tady je maličký prostor, tak jsem jenom chtěla, co se týče těch žen v IT, vás upozornit, kdo nezná iniciativu cyberladies.cz. Dobrý, tak někdo znáte, ale kdyby náhodou někdo ne, tak se, když tak jako mrkněte na net, tam se schází
ženy v kyberbezpečnosti. Založila to europoslankyně Markéta Gregorová a další 2 ženský, který dělají hot shot, vysoké pozice prostě v kyberbezpečnostní, takže tam se schází ta komunita a podporují se, tak když tak jenom to jsem chtěla říct. Děkuju. Skvěle, moc děkujeme za doporučení. Prosím. Já možná navážu rovnou na tohle, kdo se nepohybujete v téhle oblasti podobných komunit zaměřených na ženy je celá řada. Já to asi nebudu schopný vyjmenovat, ale krom těch, co tu padly, existují Pi Ladies, existují holky v marketingu. Prosím? Přiznám se, neznám, tak jsem se dozvěděl o další takové a v podstatě na jako libovolnou podoblast IT si myslím, že někde existuje nějaká komunita menší či větší zaměřená na ženy, takže to jako určitě je možné se všude tady zapojit. A já si dovolím jenom navázat na to, co jste zmiňovala před chvílí. Mě to připomnělo výstup už tak si myslím asi 10-15 let starý komičky Teeny Fey, která v jednu chvíli zmiňovala, že v ten moment bylo jako poprvé v historii lidstva nastalo to, že na Mezinárodní vesmírné stanici byla celoženská posádka a že za největší vítězství jako rovnosti genderu považuje, že to absolutně nikoho nezajímá. Takže já si myslím, že se musíme dostat do tohohle stavu, že všechno, o čem se tady dneska bavíme, vlastně nikoho nebude zajímat. Skvěle. Chtěla byste, Johano, ještě, abych byla spravedlivá, nebo nechci vás nutit, samozřejmě. Ne, nevadí. Pana Kučeru asi a jeho poznámku už nepřekonám, ale já jsem jenom chtěla říct, že považuji za důležitý právě ten dialog a považuji za důležitý tu spolupráci napříč vlastně různýma sférama, jak nezisk, tak firmy, tak právě ta státní správa. A pokud se nám podaří na tom tématu, na té agendě dohromady spolupracovat, tak věřím, že se prostě podaří to téma posouvat dál. Takže kdokoliv i z vás, třeba kdo tady je a měl by k tomu co říct, tak nás neváhejte, nebo mě konkrétně třeba kontaktovat. My jsme určitě otevření diskuzi. Děkuju. Tak já taky moc děkuju. A doufám, že jste si to užili stejně jako já. A pane Ondřej, vy jste mi trochu taky sebral vítr z plachet, protože přesně jsem chtěla říct, že i když to bylo super, tak já doufám, že už se tady nebudeme muset scházet a vůbec se tady o tomhle tématu bavit. Tak držme si palce, já vám moc děkuju taky za pozornost a předám slovo Adamovi. Pardon, děkuju moc. Já děkuju za podnětnou diskuzi. Poprosím vás jenom, abyste chvíli ještě vydrželi na místě, protože se bude fotit.